Bloodstream. Mým dnešním hostem je Michaela Chudobová, autorka projektu a výpravného muzikálu Anastasis. Dobrý večer. Dobrý večer. Co jste poslouchala po cestě sem? Poslouchala jsem, myslím, v autě zrovna Rádio Blaník. Teď ho poslouchám, protože nám tam běží reklama a je vlastně naším hlavním partnerem našeho výpravného muzikálu Anastasis. A co tam zrovna dávali, pamatujete si? Ano, Křídla v břiše, motýlí. A Křídla. Ty mám ráda. A to máte ráda? Teď zrovna? Tu písničku křídla. Mám ráda. Všichni no. Písničku. Teď zrovna mám nervy před premiérou, ne Křídla. No, oni vlastně taky něco tak cítím v břiše, ale nevím, co to je. Tak u těch pocitů zůstaneme. Kdy jste pocítila tu potřebu napsat muzikál? No, já nevím úplně, jestli jsem měla potřebu napsat muzikál, ale vždycky jsem měla potřebu hlavně zpívat. Takže já jsem svým způsobem byla nejdřív jakoby písničkářka s kytarou. A to jsem si neskutečně užívala, protože jsem zpívala všude, kde se dalo a mezi přáteli a tak dále. Pak jsem zatoužila ještě trochu posílit hudbu, takže jsem zkusila klávesy, na který jsem neuměla vůbec hrát. Takže to byla pro mě výzva, jak technicky je umět ovládat, tak i na ně hrát. No a to teprve jsem pocítila, že to by bylo krásný, jako dělat tu muziku a pak jsem najednou začala vnímat, jakoby, že bych mohla o přírodě něco a tak. A to už se pak rozvíjelo, ale to spíš byla touha zpívat s dětma, aby to předávali děti prioritně. Mm-hmm. Takže právě jsem si říkala, to je dobrý. Já nebudu na jevišti, protože jsem stresmen na jevišti, tak si to budu užívat a budu zpívat děti a předávat vlastně to krásně a ty děti to předat umějí. Takže takhle to začalo. Čím jste se nechala inspirovat pro ten muzikál? Nechala jsem se inspirovat tím, že já pocházím z Máchova kraje, z Dox, přímo od Máchova jezera. Tam jsem se narodila v České Lípě a prostě jsem vyrůstala odmala v přírodě. Takže rybníky, jezero, koupání, kdekoliv, na co jsem si vzpomněla, jenom jsem vzala kolo, kousek a mohla jsem si vybrat, kde se vykoupu. V lese jsem byla jako doma a tak dále. A samozřejmě, když jsem se odstěhovala do Prahy kvůli práci, tak mi ta příroda neskutečně začala chybět, jako kdyby odešlo kus mě. A já jsem si začala uvědomovat ty hodnoty, že sice ano, mám práci, možná se mám tady o něco líp, ale začala mi strašně chybět ta příroda. A ty hodnoty se mi začaly právě ukazovat. Říkám, to není asi úplně dobrý. A takhle nějak to naskočilo, zhruba. Že jsem ji jakoby chtěla vyznat, jak si ji vážím. Tak. Jak dlouho jste připravovala tento projekt? Tento projekt 6 let. Začalo to přípravkou pro děti, protože to byly dětičky v podstatě z ulice ze začátku, takže jsem je učila zpívat i hrát. Povídali jsme si, aby věděli, proč to děláme a tak dále. Začali jsme takovýma malýma koncertíčkama. No a pak se nečekaně přidali i starší některý lidi. Starší chlapec pozdě, který to vlastně rozjel, nastartoval a já jsem zjistila, že se to líbí i mladým lidem, což mě překvapilo. No a tak se začal různě tvořit scénář, přestavovat podle toho, jak ty lidi přicházeli. Já jsem vlastně pro většinu lidí dělala písničky přímo na jejich postavu, na jejich hlas, takže aby to bylo prostě opravdu pro ten hlas, který mi přišel. Co anebo kdo je Anastasis? Anastasis je vlastně projekt, ve kterým zatím fungují dvě věci, a to je koncerty, je to vlastně taková zkrácená verze toho výpravného muzikálu, a druhý právě produkt, který teďka zrovna má druhou premiéru dneska, tak to je výpravný muzikál, který už vlastně celý ten děj 2,5 hodiny, už dopodrobna vlastně prozrazuje, o čem vlastně ten projekt je. A projekt celkově je, že
vlastně, ať je to hudba, ať je to tanec, ať je to herectví, a můžeme různě si proměňovat to, ten námět, různě ho využívat pro školky, pro starší a tak dále, upravovat, tak je to vlastně projekt pořád o tom samém, o těch hodnotách života, aby jsme nezapomněli si je uvědomovat. Kolik dneska je účinkujících v takovém muzikálu? Jsem viděl spoustu drobotiny. Máte si mnou zkušenosti, jste říkal? 40 až 50. Podle čeho se to pohybuje, 40 až 50? Kolik jich přijde? Při koncertu je jich třeba víc, při představení je jich méně, protože se musí pohybovat na jevišti, ale i tak na tom jevišti je jich dost. Zhruba jich je tam, já nevím, skoro 30 v určitých chvílích samozřejmě. A pak zase se to zaměňuje za ty různé scénky, které jsou, a zase naběhnou a zase jsou sborové písně a tak dále. Michale, co byste chtěla vzkázat lidem? No, určitě bych chtěla jim vzkázat, aby se přišli podívat, protože já už považuji tenhle projekt za vlastně projekt dětí a mládeže, protože na tom neskutečně těch 6 let dřou. Takže a musím říct, že měli při první premiéře obrovský aplaus, 5 minut ve stoje, jim tleskali za ten jejich výkon a oni prostě v tu chvíli ze sebe dávali neskutečný kouzlo. Já jim přeju, aby se jim to znova povedlo, a jestli se to zase povede, tak to funguje, a jelikož je náš muzikál o propojení dvou světů, tak přijďte, třeba se nám podaří propojit jeviště a hlediště, je to úžasný pocit. Říká Michala Chudobová. Děkuji moc. Já taky děkuji za rozhovor. Děkuji. Blood stream.